kouká, ještě šikmo ze dvou plín. Naděje jen zřídka splní, rodičů naivní. Matku vraha mrázka, možná taky přepadlý. Došlo jí, že rodič dětí častokrát se mýlí v ní. Sníh padal sníh a je to dávno. Smích ve tvářích rodičů. Nikdo tenkrát netušil, co jsi vlastně zač. Takže a jdeme do éteru a já jsem strašně rád, že tady můžu přivítat kapelu, alespoň dva její členy a je to kapela Girl Talk. Takže ahoj všichni, tady dva. Ahoj. Dobrý večer. A já bych se vás pro začátek vlastně zeptal, jak je to s váma, kam vás lidé mají zařadit, k jakému hudebnímu stylu tihnete, nebo k čemu se nejvíce blížíte? No tak hrajeme hodně styl, spíš jazz a blues trošičku a hodně soul. Je to spíš takové zpěvové než hrané, že Martine? Jo. Nedá mi to, ale tam se každý kapely, možná je to trošku úchylka, ale ani vás to nemine. Proč Girl Talk? Jak to vlastně vzniklo a je to kapela jenom o ženách? Tak já jako vím teda přesně, kdy to vzniklo, jo. Nevím, Martine, jestli ty si to pamatuješ. Ale on se ptal, jak to vzniklo, Jarda. Já vím, jako jak to vzniklo a kdy to vzniklo, tak jako mě nemusíš opravovat. Ale vzniklo to na našem prvním veřejném koncertě. Aha. Kdy jsme hráli jako hosté několika kapel, ještě dvou, nevím. Bylo to v Jabloni a bylo to loni na podzim. A to jste hráli pod jakým názvem? A právě, že ještě pod žádným. Jakoby. My jsme vlastně jako ten název vznikl přímo tam, přímo v té Jabloni, kdy jsme asi 5 minut předtím, než jsme šli na pódium, jsme vymýšleli název, nebyli jsme furt schopní se domluvit název a potom padlo tohleto teda, takže už to tak nějak zůstalo a že... Takže jako dámský pokec, jo? No přesně, ono se to tak odvíjí od toho, že ty 4 ženský si tam tak kecají u těch mikrofonů. A my se trápíme za nástrojema. A kluci makají za nástrojema, no. Jasně, na což navazuje logicky další otázka, jak vlastně vznikla tahle kapela, vlastně jaký byly ty začátky úplný a jaké je současné složení kapely a jestli byste mohli jednotlivý členy představit? Tak mluvil já teďko chvilku. Tak můžeš Martine, ty. No, jsou 2 verze vlastně. Jednu zná Máca, kterou mi říkala, než jsme sem přišli a já jsem ji zapomněl. A tu, co znám já, ta je taková, že můj dlouholetý jazzový spoluhráč Tomáš Nejdl, pianista, taky kapelník, čímž se dostáváme k prvnímu členovi kapely. Aranžér, ještě doplním. Aranžér, ano. Takže první člen vlastně, to je kapelník, ano, jakoby? Hraje na piano, na klávesy, varhany, hamontky, na všechno, co má klapky. Jasně. No a ten strašně miluje kapelu, která se jmenuje Manhattan Transfers. Jsou takový 4 zpěváci, 2 zpěváci a 2 zpěvačky a zpívají právě jazzové písničky ve 4 hlasech s kapelou. No a jak se mi svěřil jednou u 6. piva, bylo jeho velkým snem tuhle kapelu založit. Takže vlastně to byl jeden z těch prvních impulzů vzniku Girl Talk. A Máca zná tu zábavnější verzi. Takže já bych poprosil o tu zábavnější verzi. Já znám zase takovou verzi, kdy 2 z těch našich, my jsme vlastně 4 zpěvačky celkem, jo. A tak ty 2 zpěvačky, tak jedné se zdál sen o tom, že má prostě kapelu s Lídou, což je vlastně, no tak dobře, představím jako naše zpěvačky. Já jsem Marcela, pak je ještě jedna Marcela a Katka a Lída. Mm-hmm. Katce se zdál sen, že má kapelu s Lídou. A vlastně oni obě se tomu hned tak nějak jako zasmáli, že prostě, že je to docela jako srandovní, že se jim že si jí tohleto zdálo. Yeah. No a někde na zkoušce v divadle se právě Tomáš, ten náš kapelník, zakecal vlastně s tou druhou Mácou o tom, jako, že by se jim taky líbila nějaká takováhle kapelka. A v podstatě Tomáš se potkal někde s Lídou na nějaké akci a hodili na to řeč, jako že už by teda mohli jako začít dát něco dohromady, když to takhle
každýho napadlo. A tak se vlastně sešli a začali zkoušet takhle nejdřív jenom v tom triu, kdy jsem potom časem potkala já vlastně Tomáše a Tomáš mě tam vlastně dovedl jako 4. hlas. Jasně, takže začátek byl úplně ten první jako v divadle, jo? No, tak ani jako ne, spíš na těch akcích a tak, spíš akcích. Jako na těch pářkách a koncertech. Jo, takový to kolem, takový ten život. Vy jste si přinesli sebou 2 písničky. Mohla by si o tom něco říct? Jaký písničky pro nás máte připravený? Co vlastně nám pustíte? Tak ta první písnička, to je naše písnička, s tím teda ne tak jako docela naše písnička, ale... Možná poznáte autora. Poznáte autora, přesně. A je to vlastně, tuhletu písničku můžou lidé slyšet na těch našich koncertech. To je písnička s názvem? Názvem Unchain My Heart. Jasně. Určitě ji lidi znají, protože my hrajeme hlavně spíše právě zatím jako převzatou tvorbu, ještě nemáme moc rozděláno vlastních věcí. Dobře, tak jo. Tak ale to nevadí. Tak si poslechneme tu písničku. Jsou to super koncerty. Takže si poslechneme tu písničku, kterou jste právě avizovali. Takže si ji dáme a za chvilku budeme pokračovat. Unchain my heart, unchain my heart, baby let me be. Unchain my heart, unchain my heart, unchain my heart. 'Cause you don't care about me. Unchain my heart. You've got me stable like a pillowcase, but you might have gone the west, so I chain my heart. Please set me free. Unchain my heart, unchain my heart, baby let me go. Unchain my heart, unchain my heart, unchain my heart. 'Cause you don't love me no more. Unchain my heart. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home, so I chain my heart. Please set me free. I'm under your spell, like a man in the trance, but I know that well, then I don't stand a chance, so I chain my heart, let me go my way, unchain my heart, you worry me night and day, every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home, so I chain my heart, please set me free. I'm under your spell, like a man in the trance, but I know that well, then I don't stand a chance, so I chain my heart, let me go my way,